dneska budu seriózní. Takže mám připravený pro vás nějaké otázky, tentokrát bez cvičení. Dneska byly nohy. Turkey, Czech language, very good, huh? Very, very good. Very good. Takže, dobrý, mám tady takový seznámek, co jsem si připravil. Je tam pár bodů, pět. A vlastně v každém z nich se budu zmiňovat o něčem, co se opakovalo v vašich otázkách. Něco je kolem jídla, něco je kolem Arábie, něco je kolem mých okolností ke změně od naturála k nenaturálovi a tak dále. Takže jsem si připravil i něco, co bych rád vám řekl já, a ne, že se na to ptáte. Jo. Takže možná úplně ze začátku bych začal takovým postřehem minulý a předminulý video. Bohužel z nějakého záhadného důvodu, to je to vyjádření, že to nejde zobrazovat na YouTube, jo. Číslo 9 a číslo 10 video nějak nešly, jako prostě myslím na mobilech a možná na počítačích, a teď se to lišilo od země na zemi. Někdo mi říkal z Anglie, že to nefunguje, v Čechách to lidem nefungovalo na některých zařízeních, na některých, jo. Tady to taky blblo, nevím vůbec proč a vůbec nechápu, čím to je, takže já se omlouvám, když tak, kdyby někdo věděl, jako co s tím udělat. Já mám takový pocit, že v nastavení dělám furt to stejný jako předtím, ale prostě bohužel možná tam přehlížím nějaký detail, o kterém nevím. Opravdu nevím, jak z toho ven, i jsem se ptal lidí, myslel jsem si, že to má co dočinit s nějakým copyrightem jako přes hudbu, že když tu hraje hudba, kterou to zařízení třeba rozezná a potom prostě to blokuje kvůli tomu, já nevím, jo? To je jenom taková domněnka, samozřejmě já tomuhle tomu nerozumím a kdyby někdo z vás věděl, jak z toho ven, tak prostě rád to udělám tak, aby to bylo zobrazitelný všem, jo? Tak to je na okraj. Tak, no, teďka taková další věc, mám tady právě to vyjádření ke změně od naturála k nenaturálovi. Já teďka mám připravený článek, nějaký otázky pro server posilka.cz, který mi jako poslali nějaký, tak jsem zpracoval polovinu, zatím jsem to odeslal, ještě mi schází druhá polovina. A jedno z nich bylo, proč vlastně třeba po 12 letech do toho jdu takhle. Jo. Já jsem to tam rozepisoval a přivedlo mě to na takové myšlenky, které jsem chtěl nějakým způsobem vyjádřit i takhle na kameru. Já jsem závodil vlastně naturálně poprvé v roce 2005 ve 20 letech na stejné soutěži s Filipem, už jsme to říkali v nějakém společném videu. Tehdy bylo to v České Třebové mistrovství Čech juniorů. A tehdy byli junioři do nižšího věkového limitu než dneska, bylo to trošičku jiný, byly jiný váhové kategorie, to je jedno. Zkrátka po roce cvičení jsem se připravil a podařilo se mi vyhrát. Tak mě to samozřejmě tehdy hodně nakoplo, ale další rok prostě už nešlo, abych soutěžil v juniorech, jo, ačkoliv mi bylo vlastně nějakých jenom 21. Takže bohužel to nešlo, tak jsem soutěžil až rok potom. Pořád jsem soutěžil naturálně a věřil jsem, že prostě to půjde, protože člověk dietí myslí si prostě, že už jako to je docela dobrý, že už je ta jako forma připravená relativně dobře, ale je to prostě relativní. Jo. Prostě potom uvidíte někoho, kdo je připravený prostě úplně ještě o něco líp a prostě ať už to dosáhl prostě třeba delší nějakou tvrdší dietou, jakýmakoliv zásahama do toho třeba právě ne zrovna naturálníma, nebo tam byly použity nějaký diuretika nebo tak, tak to zkrátka má velký vliv. Jo. Ta relativita v člověku zraje zkušeností. Čím víc toho vidíte, čím víc jste v tom kulturistickém prostředí, tak vlastně poznáváte, k čemu se zhruba, a to ještě ne v daný čas vždycky, jo, protože to je taky relativní, k čemu se můžete přiblížit, znáte. Třeba například ten podobný způsob mýho přemýšlení, kdy jsem obdivoval na konci 90. let sprintery, jak jsou obrovský. Jo. Jsou prostě štíhlí, jako prostě vypadají ve tvarech, tak prostě jsem si myslel, že jsou obrovský. Jo. Oni mají 80 kg, že jo, i míní, jo. Maurice Greene měl asi 77 kg, když soutěžil, jo, prostě, takže a běhal světový rekordy. Do dneška má světový rekord na 60 v hale. A myslel jsem si, že jsou obrovský, jo. Zkrátka potom, jako, když člověk přijde do kulturistiky, tak to srovnání je prostě úplně jiný, jo. Prostě teď mi přijde prostě malej, že jo, prostě je takhle zpětně. Takže tohle je stejný s tou formou, jo. Vidíte někoho, vidíte sebe, prostě porovnáváte se a pak to takhle dopadá, jo. Tak to je prostě jenom takhle na okraj. A teď procházíte tadyhletím
systémem změn přes čas, prostě odehrávají se různé věci v životě, pro mě to nejsou jenom kulturistické události, ale dělal jsem třeba i jiné sporty, dělal jsem školy potom, takže prostě jsem na to neměl moc čas, proto jsem začal hrát fotbal, prostě mít nějakou sportovní zábavu, skoro jsem necvičil a pak jsem se do té kulturistiky vrátil. Nakoplo mě to zase, protože po návratu jsem věděl, že prostě, když se mi podařilo uspět, že je to docela na dobré cestě, tak jsem se snažil nabrat co nejvíc skill. A prostě byl jsem posedlý jako objemem a takhle. Ta příprava prostě nebyla stejná, nefungovala stejně jako třeba po tom comebacku. Jo, prostě člověk se musí učit, jo, tak prostě potom jsem třeba tolik neuspěl. Občas se mi zdá, že i trošičku neférově, to se prostě stává, ale prostě kdyby tam byla přesvědčivá forma, velikost, hustota, prostě všechno, tak bych prostě pravděpodobně vyhrál, že jo, takže kdyby to bylo dostatečně přesvědčivý, jo, tak to jsou prostě věci, které potom jako porovnáváte, protože když už několikrát soutěžíte, lidi od vás očekávají určitý výsledky, jo, prostě i v té době jsem prostě měl třeba nějaký sponzory, nebylo to nic grandiozního, ale prostě cítil jsem se víc zavázaný, připravoval jsem se třeba do reprezentace a takhle a věděl jsem, že jdu na, jako prostě na maximum, prostě co můžu ze sebe jako vydat jako naturál. Jo. Nicméně nikdy jsem nechtěl soutěžit v klasické kulturistice, potom jsem měl problémy se tam dostat váhově vůbec na svou výšku, takže tohle to prostě nepřipadalo v úvahu, to není moje cesta. Vím, že třeba Boris tohle to hodně razí, jestli to někdo vidí prostě přímo on, nebo někdo domů řekne, já mu fandím, je to prostě zarytej naturál a je v tom fakt dobrý a ukazuje dobrý příklad, já ho mám jako ve velkém respektu, ale bohužel já prostě od té kulturistiky očekávám trošičku víc, jo, prostě já se chci podívat na profi bodybuilding, mě prostě nezajímá prostě, jak někdo vypadá někde v klasické kulturistice. Já se omlouvám lidem třeba, který jí mají rádi a jako chápu, že to je těžký, že to není žádná prdel prostě a že jsou tam jako opravdu výborně připravení kluci a tohle. Opravdu nemám problém to uznávat, ale prostě sám očekávám a chci něco jiného. A proto jsem věděl, že dřív nebo později udělám zkušenost prostě se zakázanýma látkama, ať už jsou to steroidy nebo jiné hormony, tak prostě samozřejmě chtěl jsem vybudovat naturální maximum, pak jsem měl nějakou pauzu, tak jsem se vracel zpátky. Věřil jsem, že to půjde ještě dál, když se to začalo zasekávat a prostě už to, se to moc nepohybovalo nikam, i když jsem třeba dřel hodně, tak prostě nazrála doba i v tom, že jsem chtěl zkrátka pokořit jakoby tyhle ty hranice a dostat se někam dál. Jo. Samozřejmě to soutěží i souvisí i se soutěžníma ambicema. Já prostě bych rád pokročil do nějakých vyšších váhových kategorií a prostě závodil v kulturistice, že když se to řekne kulturistika, že člověk si prostě představí brutální objemy, prostě brutální připravenost, symetrie, všechno, to bych rád docílil. Proto vlastně i během života, než jsem dokončil školy a začal jsem vydělávat dostatek peněz, abych si to mohl dovolit, že jo, tak prostě to nešlo. Nebo jsem měl v minulosti přítelkyně, které byly prostě hodně proti tomu a já jsem nechtěl ztratit vztah k tomu a tak dále. Takže dobře, možná jsem nebyl ochoten třeba tolik obětovat jako jiný, ale záleželo mi i na jiných věcech. Takže to je tak na okraj a prostě, jak jsem se dostal prostě do tohoto biznisu, fitness průmyslu a prostě působím jako trenér už docela nějaký čas, tak zkrátka, že jo, člověk si vydělá nějaký peníze třeba a prostě přemýšlí, co udělá se zbytkem životní kariéry, že jo, teďka mi bylo zhruba 31, tak prostě není moc už čas jako čekat, tak proto jsem se rozhodl takhle, prostě přesvědčil jsem svoje okolí, že prostě je dobrý, když budu kulturista, že mi to pravděpodobně ponese nějaký peníze, teď uvidíme, jak v tom budu třeba úspěšnější, prostě pak, když se propracuju trošičku výš, jo, a prostě uvidím, jo, prostě samozřejmě nějaký ambice mám, doufám, že ne přehnaný, prostě předpokládám, že stavebně prostě jako strukturálně, tělesně na to mám, jo, prostě teďka záleží prostě na prostředcích a to, jak co to udělám, jo, prostě, takže to je zhruba na okraj, takže teďka samozřejmě možná se budu připravovat na podzim, to tak jako plánuju, ale speciálně potom se budu připravovat na únor 2017 do Kataru na soutěž Diamond Cup v Doha, jo. A to je asi tak všechno, co bych možná na tohleto řekl. Je dobrý prostě si utříbit tyhle ty myšlenky, prostě vědět, že to opravdu má nějaký smysl, než jenom to, že prostě chci být rychle velký. Prostě
můžu tím způsobem třeba, dejme tomu, někoho ovlivnit prostě třeba v dobrém smyslu, nebo je to přínos jenom mě, nebo prostě přinese mi to třeba i peníze, nebo obživu. Tohle to je všechno, co lidi musí zvážit, a pokud jsou příliš mladí a příliš jako nedočkaví, tak prostě tohle to asi nepochopí, prostě si to vyzkouší, pak vyhořejí v juniorech a většinou chlapek už jich jako moc člověk nevídá, že jo, takže prostě takhle to bývá. Nicméně v mém případě, já doufám, že teďka v té další dekádě po 30 teďka dosáhnu prostě nějakých jako významnějších jako pokroků v tom, no, tak to je tak na okraj. Jídlo a suplementy a jak to tady je, jo, takže teďka, jak jsem se nastěhoval zpátky, tak mám takový rituál, mám takový obchůdek v ulici dál. Tam si většinou kupuju kuřecí prsa a vejce, občas nějaký píčoviny jako sušenky, ale samozřejmě banány tam dám a takovýhle. Jo. Takže prostě přinesu si to domů, připravím si vejce, dávám většinou víc bílků než žloutků, jak to tak bývá, připravuju je na ničem, prostě jenom na pánvi, jak to je, trošičku je promíchám. Dávám většinou k tomu ovesnou kaši, docela slušnou porci, nakrájem si do toho banán, tak mi to potom víc chutná, takže to je tak zhruba na okraj. Jo. Potom vlastně jakoby po sobě umyju nádobí, připravím si ty kuřecí prsa, který mám prostě v krabičce sebou, a prostě nějakým způsobem je potom konzumuju během dne. Tady v práci mám proteína, který dávám asi dvakrát denně, a potom večer chodím ještě, vlastně dvakrát denně do toho ještě chodím jíst, tak jednou v průběhu dne většinou, a potom ještě jakoby vlastně na večer jako většinou mám docela velký jídlo. Myslím si, že v poslední době bych to měl mít pokrytý docela dobře bílkovinama. Jasně, jsou tam i nějaký špatný jídla, ale prostě snažím se nějakým způsobem to rozprostřít tak, abych měl trošičku větší příjem. Je pravda, že na lobkách nebo teďka na růstňáku prostě má člověk větší apetit, tak prostě jsem schopen jakoby to ujíst a jako opravdu cítím, že to potom něco dělá. Jo. Předtím načisto bych to takhle nezvládl. Prostě to není. Jo. Prostě velký chlapy, který na tom jsou a říkají, jo, chlape, musíš žrát tohleto, tak jako jo, no, jako dobře, jo. Ale kdyby to neměli v sobě, tak taky žerou polovičně, jo, občas. Jo. Ne každý, že lidi jsou jako dobře třeba dedikovaný v tomhleto, mně to třeba moc nejde, tohleto je moje slabina, ale zhruba tak to je. Suplementy, tady jsou drahý v Arábii a je to kvůli tomu, že se musí objednávat prostě odjinud a prostě ten shipping a ten transport sem je vlastně dost náročný. A prostě to prostě vyskáče na těch penězích, jo. Co tady mám za protein, dávám Nitrotec od Muscletechu, docela dobrá volba, mám to rád, trošičku to zlepšuje výkon, když jsem byl naturální, jak jsem cítil docela dobře. Takže prostě je to tady k dispozici, tady není moc veliký výběr mimochodem, takže prostě jsem rád za to, že to je. A co dál? Měl jsem BCAčka, který mi došly, musím si je teďka koupit, mám nějaký amina, který používám. Dával jsem docela dost glutamin přes kůru, a teďka mi došel, taky ho musím koupit, jo. S tímhletím jsou trochu problémy, ale prostě hlavní je, že tam do sebe sázím ty bílkoviny, jo. Takže tadyhle ty věci prostě teďka doladím a bude to v pohodě. To je zhruba asi tak všechno. Potom prostě ještě jsem chtěl se vyjádřit k jedné věci, protože tam byly nějaké ty rasistické vtípky, tak samozřejmě tady v Arábii a speciálně v Džedě je to hodně jako multikulturní a prostě lidi jsou na to zvyklí a vůbec jim to nevadí, jsou úplně v pohodě. Není to prostě zdaleka tak jako prostě třeba v Evropě nebo v Americe, kde prostě když řekneš prostě někomu, že je černý, ty vole málo chce urazit palici, ty vole jo, prostě. Jako to. Tady je to úplně jiný, každý má jako vlastně víceméně ke každému respekt. Občas jsou tu spíš jako takový jakoby třídní jako nenávisti, prostě, jo, že třeba někdo nemá rád prostě chudý Egypťany, kteří pracují za pár reálů prostě na měsíce takhle, ale jinak prostě v tomhle tom smyslu to tady vůbec jako nějak neexistuje, aspoň jsem se jako s tím nesetkal. Asi to dost existuje v jiných částech země, ale tady v Džedě moc ne. Jo. Je to daný tím, že jsem vlastně už od jak živa jezdí poutníci z celého světa do Mekky a do Madiny. Don't worry man, I'll just do like a few more minutes, that's it really. Takže vlastně kvůli tomu, že sem přicházejí ty různý kultury,
tak vlastně dojde k tomu, že se víc promíchají, více znají. Jo. Prostě v některých izolovaných místech Saudské Arábie, jako je například Riad nebo jiný, tak prostě tam existuje jako beduínský způsob života, prostě akorát přenesený do jako prostě moderního velkoměsta, relativně moderního, že jo. Prostě tohle to se zachovává v té kultuře. Jo. Takže jako není to všude stejný, tady se vyjadřuju prostě kvůli tomu, že tady odjakživa prostě se ty kultury míchaly a není s tím žádný problém, je tady daleko větší porozumění. Jo? Takže jo, to je asi tak všechno, příště dáme zase nějaké cvičení a třeba když budete mít nějaké dotazy, tak to tam pošlu, jo. Tak se mějte, zdravím vás, čau. A takhle se tady ty různé body, když nemá co dělat. Oh. How about yours? Mine is shit. You want to see tak some? Kurva, ty vole, co ty telefony? Pose, Marriott. Give me different double biceps. Marriott. Boom! Yes. How about you, man? Yeah. Wait, I'll zoom it out. Yeah. Very, very good. Very, very bad.